can't stop the love we made. Podívejte se, tak my stavíme pout. Tak to kolega vám to napíčí. Tak to u nás vypadá. Povídeme se, jak to máme všechno velké. Říká se jenom střediská obec. Až uvidíte, co tady všechno máme, budete koukat. Tady se podívejte. No toto je hudba. Toto všechno tady máme. Autodráhu máme, tady všechny tyhle stří, kolotoče, stránky. A není to všechno. Pojďte se podívat dál, máme tady toho daleko víc. My, Střelízková obec, nejsme zas tak obstarý, prostě my se snažíme a jedeme dál. Podívejte, tady máme. Sami, kdyby prostě jsme byli zaostalí, jedná, toho všeho. Posun to, že prostě je hudba. Podívejte. A máme to i na první. A to u nás pouze bude začíná. Co k tomu řekneš? Ženy mají dostat. A tak to brání svoje matky dětma, aby měl brusko. 37, ne? Nebo 6? Takhle, koukej, z boku hlavou. Dělej, starosto, ale dělej! Už já to natočím živý ohnu, ale počká. Vážený páni a dámy, já vás všichni pět skorun. Dělej! Odkaž ho, dáte! A já vám dělá pět. A to máš na pět sámě. Dělej, ale! A on tu nejde. Hey, a teď tam dám já, dám víc jak on. Jo, ale... dí. A on tu nejde, já jsem tohle, jo. No jo, tak jsi měl jak to přijít. Pojď mi nás jednu. Nebo mám teď já? Trošku mi, dej mi.
Já dám. Jdem hlavou. Jdem hlavou. A rozběhni to, ale rozběhni to a tak to hlavou. Dělej. Dělej. To je doba kvíče, že? Ale hovno, ty jsi mladý ještě. Dělej, nebuď sráč. Nejdu, vole. Nebuď sráč. Nechám tě ti sráču. Nedám ti YouTube plány, vole. Co? Ty ne, vole, jsi ještě rozkvěl tady, ale. Dělej, máš tam ještě ránu. Dej to hlavou, vole. Dej to hlavou a koupím ti vajnos, vole. Já tě zapiju, vole. Bude, vole, hlava zítra. Bude, zapiju. Dělej, ale. Uní, vole. Pletej se mi v záběru. Počkej, necho. Ty vole! Dělej, tamhle. Tamhle ho kolik. Ukáž mi, jak vypijem. Dělej, já ti věřím, že je chytneš. Tamhle ho máš. V zastávce, tady napravo, dělej. A kde je starý? Tamhle. Jara. Tamhle. Tam máže tě, nebo? Už se zklamme z díky, jo. Já budu tam máhat. Pojď, tam.
Ona ti vzala rohlíky, Milane. Dám si to, až si chutnám. No, vyhoď tu krabici už, ty vole, ne? Čuráku, a co my děláme? Celý den, od rána do večera dělám. Ulima, týšte. Dáme mi práce. Tak dělám, no. Tři kandidovat na starosti, tři kandidovat na hejtmana. A co jako? Prostě dělám rukama. Jsem dělník, jsem asubaško. Podívejte se, nejbrém a materiál. Jako lidé, kteří děláte normálně rukama, vy to chápete. My si musíme vydělat na důchody. Starý lidi neberou do práce, mladí nevemou taky do práce. Kdo nám jednou bude plácet důchody? Nikdo. Stát není schopný se o to starat. A se to změní všechno. My to změníme. Věřím panu Okamurovi, kamarádovi z naší strany, který dokáže něco. A s pozdravem Milan. Já ti to podržím, to nechýpne. Tak to už je dobrý. Tomu to trvá, tomu Milanovi, vole. Milane, nevystřel si oko, jo? Aby si se vystřel v oko. Já jsem ho.
No říkej, dělej Milane. On míří úplně na spodek. Ty můžete mířit? Já. Jsi dělal prdel, viď Milan určitě. Výborná, Milane. Co je, vole? Sakra, že střílí píčo se zubou.